When you have problem or anything else you want to tell us. Čau párci, já vás vítám u nového videa. Jak už jsem říkal, tady v té sérii o Volvu budeme začínat z jiného konce, než jsem vždycky to dělal, takže budeme začínat vlastně jako nějakýma technickýma, jo? Tady to bylo takový otvírací díl, takže bych to chtěl dát dokupy hlavně motorově a udělat základní takový servis. Jo? Teďko bych vás chtěl poprosit, kdo neodebíráte, tak zvažte tlačítko odebírat, protože tady se tomu budeme věnovat víc a víc, jako tomu Volvu, víc podrobnější, jak čistit auto, jak a co si udělat, navrátíme se trošku ke kořenům, takže klidně zvažte i dát follow na Instagramu, budu za to velice vděčný a můžeme se asi na to vrhnout, jako nemá cenu to jako okecávat. Jo, Borisko, ty jsi tak hezký pes, ježiši, to je tak nádherný pes tohle, ježiš. No, ježiši, bacha, nespadni. No hele, takhle. Máme tady teda Volvo V70. Ježiš, teď jsem tě zase rozdráždil, viď? Ježiši, ty jsi tak nádherný pejsek. No, jak si můžete všimnout, kapota není úplně to, co to bývalo. Je tady menší labor, když jsem na to skočil, ale skočil jsem na to z toho důvodu, protože je to fakt pokroupák celý. Ono to takhle nejde vidět, ale je to celý pokroupák. Takže jako já se na to nemůžu vynadívat, mně se to normálně čím dál tím víc líbí, víc a víc, takhle jsem to chtěl říct, jo. A ještě, bez té značky, to je úplně Amerika, ještě s tou rakví, jo, až to bude, jo, tohle z toho. To bude fakt jako paráda. Navíc, pozor, mám originál Volvo zahrádku, tady na V70, ještě z Passata. To tam bylo, to jsem tenkrát z toho sundal hnedka. Ještě, že jsem ji blbec nevyhodil a nechal jsem si ji, že co třeba kdyby se mohla někdy hodit, že jo. Takže jsem to tady hodil nahoru, teď jsem ji vyhrabal a je to z V70 normálně, takže úplně labužo. Jo, takže tam bude rakev, akorát teda já jsem koupil větší rakev předtím, protože jsem ji chtěl dávat na kadinu, budu muset koupit menší rakev. No. V tomhle díle si teda ukážeme jako nějaký základní servis. Já bych chtěl určitě vyměnit volej, filtry. Potom, co jsem si tady všimnul, tak je potřeba udělat zbíhavost. Tím pádem i vlastně udělám asi nejspíš tlumiče, protože to lehce skákalo. Brzdy musím vyměnit, protože ty... Jak už jsem říkal v tom seznamovacím videu, tak pán je prostě vzal lamelákem, takže to trochu kope. Takže to bych chtěl udělat. Potom, když si tady všimnem, tadyhle je takhle vydřený jakoby ten podběh, což tady... Nikde musí být nějaký dorazy nebo něco, takže to bych chtěl udělat, aby se to tady nevydřívalo, jo, já nevím, no to je, ne, je to jenom plast, takže dobrý, jo, takže to určitě bych chtěl udělat, aby mi to nedřilo, protože to bylo docela znát. No a asi by se mohl Míla přijet kouknout na ty dílky, tady to je teda vidět jako fest, hele, na těch dveřích, no to nechce ostřit, ale tady jsou a na té střeše, no, tak to bych chtěl vytahat a vyměníme tu kapotu, tu už jsem taky sehnal. Takže teďko se vrhneme na oleje a filtry. Jo, já tady, hele, tady... Jo, asi každý ví, ne, jako, ale tak říkal jsem, že to budeme dělat podrobně, tak tady je olejový filtr, takže to si povolíme 36, sundáme si ten kryt tady, jo. Tady máme filtr box, takže si vyměníme rovnou filtr tady. Jo, potom si samozřejmě ze spoda sundáme kryt, jestli tam nějaký vůbec je, to ani nevím. Je tam, hele, tak ten si sundáme. Vypustíme olej. A tady potom by měl být, tady jsou nějaký šroubky, jo, tady bude nějaký Torx, asi to vypadá. Takže tady a tamhle někde bude ještě další šroubek a jestli to je jako távky, si myslím, tak tady bude pilový filtr. Jo, takže ten bych chtěl vyndat. Ježiš, tady je to úplně nějaký fujky. Fuj, co to tam je? No, je to fakt hnusný, smrdí to, jo, takže to se bude muset udělat. Sehnal jsem už i ty tapce, o kterých jsem mluvil, ve stejný barvě, akorát se bude muset přehodit tohle z toho. Snad to bude jako u Passata, co jsem tenkrát dělal, to byla teda dřina, ale šlo to, aby tady nebyly tyhle ty, jo,
ty blbosti, takže to jsem našel tady na Vrakáči v Děčíně, díky Vikimu, jo, takže tohle to všechno, to bych chtěl jako vyměnit, no to by mě štve prostě, jak je to tady podřený, jo. Takže to bych chtěl všechno udělat a snad to bude dobré. Filtr, ten bych měl mít tady ve 70, všechny filtry by měly být tu. Tady máme olejovej. Samozřejmě mi došel tady zásobička od Liqui Moly, takže 5V30 tam takhle dáme pěknou. To máme tady, jo, podle specifikace, ježiši. Takže máme tady 6 litříků, takže to by mělo stačit. Vrhneme se na to. Já jenom ještě doufám, že budu zachránit ty lampy, jo. Já si myslím, že by měly jít, jako jo. Ale to na to sundám asi nárazník. Že si pohrávám s tou myšlenkou, že to dám asi na magnety, protože tohle je prostě Amerika jako svině. Jo, hrozně se mi to líbí. Takže je to hodně hezu. Zatím jsem vyndal teda ten vzducháč. Filtřík, viď. No, nic moc, jako. Není to úplně čistý. Veď, Borisy. Je to bída. No. Takže není to úplně nejhorší, ale no, viděl jsem lepší. Jo, takže tak. Jsou tady 300 kotouče. Takže ty objednám. A rovnou přemýšlím fakt, že vyměním ty tlumiče, jako když už jsem v tom. A tady, co jsem jako vykoumal, tak tady by měl být ten doraz, jo. Ale možná se mýlím. Jo, to ještě budu muset jako vykoumat víc, jo. Tadyhle, takhle. Tady se to totiž opře o to. Takže možná tady bych dal nějakou podložku nebo něco, aby to tady, ale ono je to kovový, hele, tady, takže tady o toto dře prostě, jo. Takže to bych chtěl jako celý vyčistit, jo, samozřejmě, a pak to tady řešit jako nějak, jo. Protože, no, prostě ten předek se bude muset celý jako vyřešit, no. Ale jinak jako asi dobrý, no. Nevím, jestli tady nějaký čepíky, jo, nebo tohle. Asi by to taky chtělo udělat, možná stabilizační tyčka. Jo, těžko říct, ono by to chtělo samozřejmě, když je to zatížený, že jo, takže ale uvidím, kolik bude stát, když taky vyměním rovnou jako preventivně. A myslím si, že to nebude stát jako nějakou závratnou jako částku. Takže bych to vyměnil rovnou, když už to mám takhle rozdělaný. Ale štve mě teda neskutečně to, jak je to od té soli. Jo, všechno, jak je to špinavý, takže já mám v plánu to, že já to dám na kozičky, jo, a sundám kola a celý to vybabku takhle hezky, dám tam aktivní pěnu, jo, a udělám to hezky. Prostě ať je to načisto, ať se vůbec tím nemusím zatěžovat, ať mám klidný spaní, jo, takže bych to udělal takhle hezky, což bych chtěl udělat teďko v týdnu, to udělám na další díl. No a nebo vy už jste to možná viděli, já nevím, jo, jak to udělám, jak to vyjde, protože samozřejmě mám nějaký deadliney, takže to musím dodržovat, že možná to půjde trošku na přeskáčku, ale to asi nevadí a jdem teda vyměnit ten olej. Tak samozřejmě, ježiši, proč tím házíš? Samozřejmě tady, jak je to zvedlý, tak jsem si trošku všiml, že tady to trošku chčije, jo. Pak jsem si toho všiml tady, jako že to je trošku ochcený, takže to bychom asi taky měli začít řešit. Jo, takže ten předek půjde dolů, dřív nebo později, ale nejdřív to opláchnu, pak to teprve budu rozdělávat. A ještě jak jsem tady, takhle. Tak si pohrávám s tím, že bych tam dal zase kuprácký lízátko, ono to fakt jde dát na všechno, je to trošku postižený, ale dejme tomu, no. Volej z toho nikde neteče, to je dobrý, ale, nebo respektive teďko teče, jo. Ale tady ten, no, ten chladič jako nic moc, no, je takový jako, není to úplně hit paráda. No takže hele, volej je vyměněn. Brzdový kotouče mám oměřený, to jsou 305. A hej, Jiřína. No a teď jsem se rozhodl teda, že bych zkusil v rámci bezpečnosti i rozleštit teda ty přední světla.
A aby se to tady líp dělalo, protože tady je takový ten nos, tak sundám asi nárazník, aby jsem se dostal opravdu do těch krajů. Tady si to oblepím, jo, a sundám nárazník, to by nemuselo být nic těžkýho, myslím si, že to bude držet tady, no někde dole a asi možná tady pod lištou, jo. Takže to uvidím, to ještě zkusím sundat a někde asi v podběhu tady dnes. Zkusili bychom udělat teda ty světla, ale oni by měli jít, nejsou ani vypraskaný, tolik většinou ty Volva to mají takový vypraskaný. Takže v tomhle sem videu budete mít i vlastně návod, jak třeba zachránit nějaký světla, které jsou takhle z toho, já nevím, co to je. To bude nějaký polykarbonát nebo něco takového, prostě, že jsou, jo, abyste nelesli. Ne... Ježiši, co se tady děje? Co se děje? Nikdo ti to nesní, prosím tě. To je tady opravdu, mě nenechá nic doříct. No, takže abyste neleštili sklo, jo, takže jenom takhle. Jdem na to. Hele, tady prostě takhle, jo, ukážu, jak jsem dělal tady. Tady pod tím je šroub. Nechám to tady vyset, protože nechci zlomit tu chromovou lištu. To je stejně jako faubečka. Sundáváš, zlomíš, jsi nahranej, rozumíš? Takže tady. A ten nárazník přední je nově lakovaný, takže se mi to jako nechce do toho rejpnout. Proto si na to beru největší šroubovák, který tady mám. Logicky, že jo? Máme tady problém, opět. Tady. To někdo zalepil. Tady je to mé zalepený. A vypadá to jak lepidlo na okna, takže nevím, jak to dostanu dolů, jako no. Takže je to přilepený k tomu držáku, toho nárazníku. Zřejmě to tam odstával trošku. No, vidíme. Hele, teďko. Já teda začínám 1500. Uvidím, co to udělá, jestli to bude rychlejš, pomalejš. Ale dělám to doma klasicky do rozprašovače vodu. Může se začít jako klidně i 8 kilem. Když to bude fakt hrubý, jako nebo bude tam toho hodně, tak klidně to 8 kilko. Tady začnu prostě tit tou 1500. Sice to bude trvat díl, ale myslím si, že o to víc to bude lepší finish, no. Zmatníme to tady, jde vidět na tom, jak to z toho bere tu žlutou tu. Ten hnus takovej. Ten zažloutlej. Profesionálně, samozřejmě. Jo, někdo říká, že byste to měli dělat takhle, potom druhým šmirglem, který bude třeba 2000, tak byste měli jít zase takhle. Nevím, no, co je na tom pravdy. Já to dělám prostě tak, jak se mi zlíbí. Po domácku. Takže máme dobrou ženu. Vzal jsem to teda 1500 a potom následně 3000. To vám vznikne tohleto. Jo. Bude to takový jako mléčný. Vůbec se toho nelekejte, protože to se zaleští, jo. Budu se na to brát takovýhle malý kotouč, abych se dostal tady, protože je velkým kotoučem se logicky nedostane zbytečně, abyste to brali jako velký. Takže to si na to vemu si na to tuhle tu pastu červenou. Heavy cut. Jo, takže tím to zkusím a mělo by to fungovat. Samozřejmě musíte dát bacha, abyste to nepropálili ten plast a neroškvařili, protože tam vznikají jako samozřejmě nějaký teploty. Takže si to tam takhle jako mrsknu. Protřepu. Jo. Dám tam malý bobíky. Ježiši, tohle bylo moc. Tohle bylo moc bobíku. No to je, já na to nejsem zvyklý, jak je tady teplo. Už, tak je to hrozně tekutý, já jsem to dělal, tyvo, to jsem tady dal toho hrozně moc. Tak takhle, tolik tam toho nedávejte, jo. To je špatný. Stačí fakt malilinka to. Tohle fakt byl extrémní případ. Otřeš do mikiny. Dobrý.
skoro hotovo. Ještě to vemu žlutým kotoučem a finišovací pastou. Čeho se si tady všimnul, tak tady v té části je tady prostě taková, jakoby, je to prostě tady lehce vypálený, jako jo, ale to je zevnitř, takže já s tím nic moc jako neudělám. Takže to tady zůstane, ale stejně já je budu zapalovat tím PPFkem. Takže myslím si, že se to jako schová, ale v rámci té jako svítivosti, když to porovnám vůči tamhle tomu světlu, tohleto, tak prostě to je nebe a dudy. A tohleto se opravdu potom ztratí, takže by to mohlo být dobrý, no. Opravdu jet malý ty, malý otáčky a dát na to bacha, no, ale je to easy peasy. Jako, víš co, takže to tady dopiju a jdem dát teda finišovací pastu se žlutým kotoučem a vrhnem se na druhý světlo. Tak máme hotovo. To si tady přijdu jak, hele, máme hotovo, ale zase je tady prostě takovej ten haze, tady lens, protože tady svítí přesně, když rozsvítím světla, tak se bude vidět. Jo, je to přímo tady lens v tom, tady lens ten blok, tak to tady jde vidět. Tady to není takový, na té druhé straně je to horší prostě, že je to jakoby vypálený tady lens, no. Ale furt je to lepší, než to bylo a hlavně tamhle, když se otočíš, tak vidíš jakoby přímo ten úhel, takhle, ten úhel toho světla, což předtím vidět nebylo. Takže to je pěkný. A ještě si pohrávám opravdu s tou myšlenkou, tady dáme jinou parkovačku a rozsvítíme Blink Creek. A bude to hezu. No, vypadá to jako vodosnovějiš to auto, což je fajn. Trošku jsme ho omladili. Jsem ještě si objednal od německých kolegů tady na Volvo takový kablík, to vám tam udělá Bluetooth. Mělo by se to zapojovat místo CD changeru nebo co. To ještě prostuduju, takže to bychom si udělali, ale odpojím si radši baterku, protože tamhle nějaký klimatronik, tak údajně, to mi říkal Michal, je lepší to odpojit, protože když odpojíte ten klimatronik, můžete potom házet nějakou chybu nebo že to nějak nejde, takže odpojím radši baterku a vrhneme se na to. Tohle je ono. Měli bychom tady sundat tohle. Což by se mělo dělat takhle. Já tady zase něco volám, já se znám jako. Tvoje Volvo to má fakt chytrý. To je super jako, to se mi líbí. Jsem dobrý. Takže máme tady menší. Ještě další jeden menší. Co tady žereš? Co tam vysáváš? Nějaký hnusy. Ty, kopretínko jedna malá. Co jsi tak hezký pejsek, ale pojď sem, pojď sem. Já ti nevím. My měli bychom se kouknout na nějaký návod radši. Tady se mi zdá, že to někde. Vyndáš celý panel. Ty vole, tak to je luxusní, ale jako. Tady 8 pin, Anschluss. Je to německy, takže já nevím. Jo, tady je to anglicky. Myslím si, že dobrý, jo. When you have problem or anything else you want to tell us. Very good weather. I kind problem mindski is good prepared. Ale zapojeno. Jak to skračuje? Jestli to tady vůbec najde. Blue Music. Připojeno. Valí to, Jiří na to přišel. Pustíme si tam nějakou šlehu. To není moc šleha, ale dobrý. Hele, ještě tady umí to jednu důležitou věc, jo. Když otočím klíčkem, no má, je to odpojený, jo, je to vyplý. Otočím klíčkem do první tý. A ono se to samo spáruje. Tady mi to skočilo. Jo. A hraješ. Abyste mi věřili, hele. Já znova. Takže
na to, že je to starý kýbl, jak svině, tak to hraje brutálně, jak to má to Dolby Audio, nebo co to je, Dolby Digital Surround Pro Logic 2, abych byl přesnej tady. Takhle pomalu snad nehraje ani ta šestka, jako. Tohle hraje fakt jako dobře. Normálně, já snad budu fakt volvista, ty vole, mě to baví čím dál tím víc to auto. No nic, hele, dáme to zpátky, všechno. A jsem nadšený, jsem potěšený. We full of life, you keep the change, they hate and say we went and change, I stay the same, you must be blinded by the lights, you must be blinded by the lights, lights.